Je suis en plus. Na čtvrtém nástupišti vpravo předu nastupujte do osobního vlaku číslo 2320 linky S44 společnosti České dráhy ve směru Velvary, pravidelný odjezd ve 13 hodin 26 minut. Na druhém nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 61 14 linky Vážení cestující, rychlí číslo 1149 linky R21 společnosti Arena ze směru Turnov přijede na první kole.